Mám 35, budu... Takže my děláme další challenge. Tentokrát je to challenge na 7 vteřin. Máme... Neboli sekund. Pojď. 7 second challenge. No, takže máme 7 vteřin na to udělat něco. Co? Nám řeknete druhá. Prostě 7 sekund. Na to něco udělat. Jo. Máš 7 vteřin na to udělat tanec a pojmenovat ho. Pojmenuj. Malá mužská bílá. Máš 7 sekund na to říct svoje jméno pospátku. Aléda. Ty má. Ováková zelez. Nezvládla to. Máš 7 vteřin na to dát nohu za hlavu. Já mám vítem. Máš už. Máš 7 sekund na to, abys twerkovala. Ty má. Musíš tady na mě. Tady jsem vidět. Asi dobrý. Máš 7 vteřin na to udělat zvuk 5 různých zvířat. Bume! Píp, píp! A bu, Nedala jsi to. jasně nedala. Bume, píp, píp. Tak jo. Jo, neudělala slona. Máš 7 sekund na to, abys udělala vlašťovku. Mami. Jo, a letí? K zemi, ale letí. Proč já vždycky odpočítám takhle? Máš 7 sekund na to vyjmenovat jmenovaná slova polo. Litomyš. Není umá. Já. Jak to začíná? Slyšet mlýn, Jo, výskat se polikat. No, čas už vypršel. Ty si nikoli, že peliněk plý. Máš 7 sekund na to, abys hrála polštářovou pětku ze stolu. No, dobrý. Máš 7 sekund na to, abys vypila trochu listerinu. Počkej, já si to otevřu. 3, 2, 1. Dobrý. Je to asi hnusný, co? Víš, jak to pálí? Máš 7 sekund na to, abys nemrkala. Jedna. Nemrkej. Jo, dobrý. Tak fajn. Máš 7 sekund na to, aby ses mi schovala. Stop! No, dobrý, tak tě nevidím. Máš 7 sekund na to tancovat břišní tance. Jak se dají břišní tance? Ještě dám odpočítat? Jo. Jo, aha, jasně. Taky dělají tím břichem, taky. 7 sekund na to vydržet se nesmát. Nejde. Vydržela jsem. Ještě jednou.
Máš 7 sekund na to vydržet se dosmát. No dobrý, ale si platí to první. Máš 4. Máš 7 sekund na to vyjmenovat 4 lidi z Hunger Games. Syna, Pita, Haymitch, Prim. Katniss. Já nevím, já jsem to měla počítat. A máš 7 sekund na to udělat si cepánek. 7! Jo. 2.